Gólová smršť domácích začala už ve druhé minutě, kdy se trefil Marek Melenovský v první přesilové hře. Karlovy Vary pak využili dalších 6 početních výhod a i v této statistice vytvořili nový extraligový rekord. Už po první třetině vedla Energie o 4 góly a vyhnala ústeckého Petra Přikryla z branky. Lépe na tom ale nebyl ani jeho nástupce Jiří Zikmund, který inkasoval dalších 7 gólů. Vyššího vítězství dosáhl v historii Československé a České ligy naposledy tehdejší Gottwaldov před 22 lety, když v sezóně 1985-86 porazil Košice 12-0. Taky to zápas, taky to prvě jsme určitě nečekali a po tom výsledku, co spravili na Spartě, může být len šťastný. Využili jsme do třesilovek, myslím, že asi 8 a hlavně první třetinu nám to tam napadalo, vlastně do čeho jsme bouchli, tak to spadlo do brány. No. My jsme opadli pak už do takové letargie, ono se pak těžko hraje, když je to třeba 7-8-9-0, padá nám to tam jeden za druhé, je to těžký, no, bohužel. Ani karlovarské rekordní vítězství však nemůže konkurovat výsledkům z přelomu 40. a 50. let, kdy hráči několikrát nastříleli svým soupeřům přes 20 branek.